Vítám vás u Ukaž, události, komentáře a život. Zpráva měsíce. Carlos Vémola změnil slogan Lvy jedí jako první na Lvy jedí v 7, ve 12 a v 18 hodin. Zatímco Putinův rozkaz zajmout Zelenského se ukázal pro ruskou armádu být asi tak řešitelný, jako sehnat banány v zimě za komunistů, americká armáda dodala zboží stylem do půlnoci objednáš, ráno Madurav a za boxu máš. Fanouškům mocného Ruska tak nezbývá nic jiného, než i nadále onanovat nad obrázky ruských jaderných hlavic. K překvapivému výsledku došli výzkumníci České potravinářské inspekce. Jitrnice a špek jsou životu prospěšné. Ačkoliv jejich konzumace neprospívá srdci a tepnám, mají jiné, dosud přehlížené benefity. Jejich konzumenti nevykazují sklony požadovat sex se sestřenicí nebo střílet po komkoliv, kdo se jmenuje David. Bývalý pražský primátor a člen ODS Pavel Bém přijal Babišovu nabídku stát se vládním protidrogovým koordinátorem. Když se to dozvěděl jeho český hejtman Martin Kuba, vydal krátké prohlášení. Kdybych věděl, že je možné pracovat pro Babiše a přitom zůstat v ODS, tak bych v ní snad zůstal taky. V Anglii bude tento rok vycházet nová verze slabikáře. Ten má lépe reflektovat rozmanitost obyvatelstva. Slovo Apple bude tedy u písmene A nahrazeno slovem Afrika. B bude basmati a C cricket. Zatím není rozhodnuto o písmenku J. Akademici se přou, zda v následujících letech bude relevantnější Jesus nebo džihad. Amerika řeší obří podvod. Somálcům, jejichž země se ve světě proslavila pirátstvím, se podařilo okrást USA o miliardy dolarů. Somálská komunita, žijící v Minnesotě, pobírala dotace za neexistující školky a zdravotní služby. Americký velvyslanec v Praze uvedl, že rozsah podvodu bude bezprecedentní a dodal, že bychom si v Česku měli mnohem víc vážit našich pirátů, protože ti aspoň čas od času postaví cyklostezku. Poslanec Patrik Nacher opět osočil jednoho z politiků z opačného tábora, že měří dvojím metrem. Jeho výrok tentokrát nenechal bez povšimnutí psychiatr Emanuel Kozák, který upozornil, že Nacherovo časté zmiňování dvojího metru souvisí s jeho vlastní výškou. K jejímu změření totiž stačí 1,1 m. Psychiatrova komentáře si povšiml Miloš Zeman, který se zastal politiků obecně a prohlásil: s vykládáním výroků politiků prostřednictvím psychologizování pohár mé trpělivosti už několikrát přetekl. Avšak kolikrát přetekl, tolikrát jsem ho doplnil a tak nyní přeji opět všem na zdraví. Nečekanému návalu žádostí o vrácení peněz čelí online hračkářství Baraban i Mašína. Před Vánoci nabízelo ruské hračky pro prorusky smýšlející zákazníky, kteří odmítají kupovat dětem Lego, Pokémony nebo Barbie. Zákazníci si nyní hromadně stěžují, že byli podvedeni. Objednali 5 panenek, ale přišla jen 1. A nyní přichází na řadu komerční okénko. Jak víte, Filip Turek má knihovnu, ve které má desítky tisíc knih. A to je tolik, že bych se nedivil, kdyby tam měl i tuto knihu Hlas a jiné povídky, kterou jsem napsal. Pokud chcete mít doma tolik knih jako Filip Turek, začněte touto. A pokud tolik knih mít nechcete, tak u ní taky skončete, ale kupte si. Vydali Euromédia. Brečím každý večer, rodina mi chybí, řekl v rozhovoru na rádiu Wave římskokatolický kněz a bioetik Orko Vácha. Ve skutečnosti se jedná o reklamu na vymírající povolání kněze určenou pro mladíky z generace Z. Generace Z totiž ráda trpí, ale nevždy si sama dokáže najít dostatečný důvod. Jako každý rok došlo na Štědrý den i tentokrát k několika desítkám incidentů. Ordinace ambulancí byly zaplněny muži s poraněním hlavy a těžce pomožděnými varlaty. Podle ošetřujících lékařů si muži zranění způsobili sami svým lehkovážným jednáním. Uvěřili manželce, že na Vánoce nic nechce. Předseda poslanecké sněmovny Tomio Okamura rozhodl o sundání ukrajinské vlajky, protože symboly nemají rušit práci poslanců. Opozice následně vyvěsila jiné ukrajinské vlajky, transparenty a morální rozhořčení.
Sněmovna zvažuje zavedení rotačního systému, kdy se každý týden bude sundávat a nandávat něco jiného. Prezident Petr Pavel ve svém tradičním novoročním projevu vyzval občany ke klidu. Připomněl, že panika nikdy nic nevyřešila, zatímco ignorování problémů už má v této zemi velmi dlouhou a úspěšnou tradici. Z Grónska se stává geopolitická hlava 22. Pokud USA podniknou invazi, aktivují tím článek NATO o vzájemné pomoci a členské státy NATO budou muset bránit Dánsko. USA jako člen NATO se tedy bude muset bránit před svým vlastním útokem, zatímco zbytek aliance zase pomáhat útoku Američanů prorážet svou vlastní obranu. Vzhledem k tomu, co poslední roky předvádějí velmoci, OSN navrhla povýšit Česko na světovou velmoc, protože když chce někdo švejkovat, má se učit od mistra. Po bitcoinové kauze oznámilo Ministerstvo spravedlnosti zpřísnění pravidel pro přijímání darů. Nově budou přijímány pouze dary, u kterých se nedá dokázat, odkud pocházejí. Hned dvě dobré zprávy rezonovaly rokem 2025 a dají se shrnout do jedné věty. Andrej Babiš ve střetu zájmu nebyl a pak ho vyřešil. Donald Trump, který byl několikrát s rodinou na návštěvě Česka, přiznal, že ho naše obyčeje velmi inspirovaly. Američtí komentátoři spekulují, že český zvyk stojí i za únosem venezuelského prezidenta. Zdroj z Bílého domu potvrdil, že ministr zahraničí USA Marco Rubio varoval Nicolase Madura slovy: jestli budeš lobit, přijde si pro tebe Trump. Velitel Delta Force jednotek zároveň připustil, že měl od Trumpa přímý rozkaz strčit Madura do pytle. Nástup vlády ANO, SPD a motoristů sebou přinesl velký návrat Babišových lidí na jejich původní místa. Psychiatrička Dita Protopopová stanula opět v čele Rady vlády pro duševní zdraví a její manžel Petr Protopopov už zase sedí v nastartovaném autě, kdyby Andrej Babiš znovu potřeboval někoho odvést na Krym. Kdo se těšil na levné karvanátky z cvrčků nebo červů, má smůlu. Společnost Insect, která se měla stát budoucností stravování Evropanů, po 4 letech utratila 600 milionů eur a zkrachovala. CEO Emanuel Pinto přiznal pro Forbes, že firma měla jepíčí život, protože její business plán měl mouchy. To bylo první letošní ukáž roku 2026 a my se těšíme na další shledání příští měsíc. ČT si je jistá velkým úspěchem příští štědrovečerní pohádky. Pohádka se bude jmenovat O 3 knížetech a bude pojednávat o intrikách a zápase o královskou korunu. První kníže se jmenuje Petr. Nebo Pavel, to ještě není jisté. V mládí sloužil rudému čarodějovi, ale vymanil se z jeho moci a teď je spravedlivý. Druhý kníže Agrofertus II. Se narodil v cizím království. Království, byl to spíš takový přerostlý statek, ale vypracoval se a teď je mocný a bohatý. Třetí kníže Burek je ze všech nejmladší. V dětských letech spadl z koně, na kterých rád jezdí, a ochrnul na pravou ruku. Burek věří, že když stín rudého čaroděje nevadí u knížete Petra nebo Pavla, tak poddaným nakonec nebude vadit, když královské žezlo bude držet ve své neposlušné ruce. Nevím jak vy, ale já se začínám na tuto pohádku těšit.